Ahoj přátelé, já vás vítám u nejnovějšího videa na Hru Last Epoch. Vývojáři týhle pecky nám včera odhalili naprosto něco šíleného. Asi šest nových příspěvků na jejich webovky, na jejich Discord, kde nám postupně odhalují nejnovější informace ohledně Rework Sentinel klásy, která bude mít spoustu nových mechanik. Ukázali nám nějaké grafické updaty, ukázali nám spolupráci s jedním velice populárním hercem ze Stranger Things, vy se máte rozhodně na co těšit. dali nám k tomu spoustu nějakých dalších informací, streamovali na Twitchi, kde asi dvě hodiny jsou záznamu právě už z toho jejich developerského Kitu tý hry, který si samozřejmě potom taky na to uděláme solo videjko, protože samozřejmě to bude mít spoustu jako času, kdy to budeme komentovat a tak dále. Takže si nahoďte odběr, ať o to nepřijdete. No a co ještě, tak nám dokonce vydali úplně luxusní giveaway, kterýho se můžete účastnit o to, abyste vyhráli luxusní nadupanej PC. Takže teďka už bez dalšího kecání, pojďme rovnou na to. Začneme s tím, co je asi nejšílenější, a to je spolupráce Davida Harbra doufám, že to čtu správně, s tou peckou, vlastně s Epokem. Můžete se mrknout, že to je tenhle ten herec uh, právě ze Stranger Things, který ho osobně mám moc rád, přijdeme jako dobrý herec a ten tady přímo na svém oficiálním Discordu uh, udělal o tom příspěvek. Můžeme si ho dokonce přečíst, píše nám tady, aby jsme věděli, že to je vlastně jenom jako reklama a v rámci jejich spolupráce, ale že mu to přijde jako unikátní a opravdu výjimečná hra, kterou opravdu hodně hrál a nahrál na ní spoustu hodin, což je teda naprosto ústí, protože já jsem ani nevěděl, že David hraje a přijde mi o to víc prostě sympatický herec. Tou další věcí, kterou tady máme, tak je samozřejmě giveaway ohledně počítače, který je takhle tématicky zalazený do toho Last Epoku. Můžete se mrknout, jsem na to trošku zvětšil že to je opravdu jako nádherně ten kompl. A má tady vepředu prostě jako celý polepený a tady takový voko, který má asi připomínat to logo nebo něco podobného. Bude to jako rozhodně našlapaná mašina a probíhá to na IGN, což tady musím upozornit, že je dost možný, že jako tam budou nějaký problémy s tím, že pokud se účastníte z Evropy, a tak si nejsem jako jistý, jestli můžete vyhrát nebo ne. Bohužel nám to tady nikde nepíšou, jo. Takže já opravdu nevím, jestli můžete se účastnit nebo ne. Radši vás na to upozorňuji. Musíte mít účet na této tý IGN stránce, na těch těch fórech a potom se tady v podstatě jenom jako připojíte přes tlačítko Enter. A už můžete vlastně se účastnit. Takže tady vám dám samozřejmě do popisku videa, můžete to zkusit. Hele, nic za to nedáte, možná vyhráte kom. Jak jsem říkal, nebudu vám tady v tomhle tom videu ukazovat celý ten stream, který si sám zanalizu a potom z něj udělám nějaký výtažkový video, aby jsme se nedívali prostě dvě hodiny na video, ještě já to hodinu komentoval. Každopádně já vám dám do popisku videa samozřejmě tenhle ten Twitch, protože hodně lidí mi psalo, kde mají najít třeba nějaký ty vizuální updaty, které nám ty výváři ukazují. Oni to totiž nedělají už tě, ještě vlastně tak moc jako otevřeně, že by o tom dělali nějaký fórum nebo nějaký posty a tak. Ale právě ten hlavní vývář nám tady vždycky streamuje tu hru u sebe, už jakoby tam, jak má tu hru vylepšenou a ukazuje nám nějaký ty novinky. Takže to je moc super a můžete se rozhodně na tenhle jeho, jeho video podívat minimálně tady na to před 15 dnama, kde právě ukazoval třeba vizuální upgradey ohledně grafiky, jak se bude měnit lightning systém a tak dále. Nevím, co je tady v tomhle videu, ale to si řekneme příště. Vývojáři nám taky odhalili nový technický trailer, který si teďka společně pustíme a zareagujeme si na něj. Itera is dying, OK, viděli jsme pár ukázek z nového trading systému Sentinel, který bude mít nový kouzla. Už tady se podívejte, jak ta hra vypadá mnohem líp, jak tam jsou udělány ty světla. Takhle to bude jako mnohem líp vypadat, než jak to vypadá teďka přesvíceně a tak. 15 masteries, dvě nový, 120 stromů kouzel, který si můžete vylepšovat. To i ten Sentinel vypadá dobře Právě lista bude mít nový samony, na to jsem dával video včera že pokud jste neviděli, tak Primalista, krom toho, že bude mít dvě nový kouzla, jedno nový a jedno předělaný, tak bude mít vlastně všechny samony, nový modely a tak dále. A dokonce ještě ve hře budou teďka všechny přemodelované armory, a, který budou vypadat mnohem líp a tak dále. Šamán bude mít spoustu nových kouzel právě v synergii s bleskama. Rogue bude mít novýho uh, toho, Falconera, novou Mastery, a Kolita bude mít novou Mastery, kde budete moct hrát za Warlocka. Na to se taky těšíme, máme na to videa. Podívejte se, na to vypadá stokrát líp, jak je tam ten, ta světelnost té hry to je fakt super. 120 skillů, který mají vlastní takhle skill tree, to jsme si už ukazovali v videích. 20 pasivních stromů. 4 player multiplayer, že můžete hrát ve čtyřech, což je jasný. Pokud by někdo nevěděl, tak ve městech vidíte ostatní hráče, ale skupina může být jenom po čtyřech. Nový Item Factions, což je nový trading systém a nová endgameová mechanika. Endgameový systém, který byl taky vylepšený. Nové mapy tam jsou a tak dále. Endgameový dungeony, dokonce některý jakoby endless, kde můžete pořád jít dál a dál. Takže jako toho obsahu, jo, endless arena, dívejte na to. Máte tam žebříčky, neskutečný.

Tak teďka ta hlavní asi novenka, kterou tady máme, co se týká vývoje hry a nějakého nového obsahu. Takže tím novým obsahem, který tady dneska máme, tak je takový menší rework, nebo spíš rework. Taková úprava pro Sentinela. Sentinel je klása, která se může specializovat na různé věci. Může být trošku víc do poškození a vojdovýho prostě poškození. Potom může být tank, který má spoustu defenzívy, má samozřejmě nějaký i jako healování a tak dále. No a potom může být nějaká jako kombinace, něco jako barbar z Diablo 4 prostě vlastně různě se točí, má nějaký shield charge, takový jako trošku crusader, dejme tomu spíše za trojek. A Healing Hand je jedno z léčicích kouzel, který už právě jsem Santino měl, ale tohleto kouzlo, jako některý i jiný kouzlo ve hře, nemělo právě svůj vlastní mastery skill tree. Jak už jste viděli, vlastně i v té ukázce, že vždycky každý to kouzlo si můžete dát do jednoho ze svých specializačních slotů, kterých máte pět ve hře, a poslední se on to na 50. úrovni. Pokud byste o tom nic nevěděli, tak si můžete pustit moje předchozí videa. Tak vždycky, když tam nějaký kouzlo dáte, tak mu vyjedete jeho vlastní skill tree a to kouzlo si můžete nádherně customizovat. To ale nebyl případ pro Healing Hands, který to nemělo vlastně dovolený tohleto kouzlo, protože ten skill který neexistoval. Neexistovalo to tady z několika důvodů, jak nám píšou vývojáři, protože uh, prostě byly tam nějaký jako rozpory mezi tím, jak to bude fungovat, co to bude za kouzlo, protože Healing Hands, pokud se někdo orientuje, tak víceméně kouzlo vlastně z D&D světa, se dá říct, trošku jako převzatý, který by mělo fungovat tak, že přistoupíte k nějakému hráčovi, položíte na něj ruce a vylečíte ho. Takhle to funguje v D&D světě. Tohle to samozřejmě ale tak úplně vždycky jako nefungovalo, ale vývojáři se rozhodli teďka to kouzlo posunout přesně tímhle směrem, kdy ten Sentinel bude mít pár takových věcí, které budou posilovat to skupinový hraní. A doslova nám to tady píšou. Že vlastně z toho udělali vlastně kouzlo, který bude mít větší synergii v té kooperaci s těma jinýma hráčema. Takže to Sentinela třeba budete brát i do nějakých dungeonů, aby vás prostě healoval, aby vás třeba podřil nějaký bossa. což už nám tak trošku jako i možná prozrazuje nějaký budoucí obsah, s čímž jako vývojáři ještě nic nepotvrdili. Ale myslím si, že jako takový ty endless dungeony nebo nějaký ty prostě budoucí bosové by mohli jako přijít čím dál tím jako víc a mohlo by tam právě tohleto hrát velkou nějaký prostě to healování a tak dále. Vidíte tady, že s releasem Last Epochu 21. února, tak Healing Hands konečně bude mít svůj vlastní skill tree a tak dále. A to už jsme si víceméně četli četli. Znamená ten Healing Hands, že může prostě ošetřovat svoje rány, ale zároveň může léčit prostě svět od zla. Takže pochopitelně kouzlo, který funguje zase opačným způsobem proti různým nekrotickým a nekrotickým bytostem. Healing nabízí skvělou customizaci pro ofenzivní abilitku taky, takže dokonce to můžete právě přetransformovat to kouzlo takým způsobem, že to z toho bude i útočné kouzlo. Základní popis je toho kouzla ten, že v nějakém malém perimetru udělá vlastně áriu, ve které vylečí všechny hráče, včetně vás. A což je naprosto parádní, to kouzlo vypadá prostě takovým způsobem, tady máme i ukázku, trošičku to možná přiblížím A tímhletím stylem, doufám, že to vidíte relativně dobře. A kde tam to kouzlo na chviličku je vidět, jak tam zapulzuje, tady v tomhletom okamžiku. Tak je tady důležité říct, že to kouzlo funguje na takovém jako rozložení toho healu. Že prvně vylečíte nějakou areu za 100 životů a potom ještě během 3 vteřin udělíte jako další heal, který je trošku slabší třeba za 80 životů. Takový jako další dodatečný uh, burst, prostě healing. Uh, oba dva tyhle ty healingy mají právě jsou jako rozdělní kvůli tomu, že mají i jakoby potom jinou customizaci v rámci toho stromu. Jo, že třeba buď to léčíte víc tím prvním kruhem a potom prostě třeba mín tím druhým, nebo se to dá právě různě. A měnit na to poškozování a tak dále. Co je na to důležité, tak oba dva tyto efekty scalují ve hře s increased healing effectiveness, takže pokud si vlastně tuhle tu abilitku v základu léčíte, tak budete, nebo teda zvyšujete, tak budete léčit mnohem víc. Další pasivní noudou, kterou tady máme, tak je Hand of Aurelus. A to je taky naprosto skvělý, protože pokud nejste fanoušek mlácení prostě nablízko tady pomocí prostě tohle z toho z Hammeru, tak můžete to přetransformovat i na dálku. A v tu chvíli se to naopak zase bude aplikovat na vaše smajty, který používáte takhle na dálku. Smite, další kouzlo, velice typický pro klerika, který prostě dává že nějaký divine damage ve většině prostě nějakých DD světů a tak dále. Takže tady v tu chvíli vlastně vyvekástí ten, ten smite a kolem toho efektu se vlastně použije ta área toho healingu, která zároveň je vlastně zničující pro ty různé bytosti, na který se toho poškození aplikuje. Pokud byste nebyli fanoušci smajtu, tak dokonce existuje tenhle ten Divine Catalyst, což je další nouda, která vám vlastně dává šanci při vykástění toho healingu a u těch healing hands, tak zároveň vlastně vystřelit takzvaný Divine Bolty, což jsou takové šipečky prostě zase nějakého poškození, který takhle lítá vlastně před váma a kolem vás v nějakém prostě perimetru, jak vidíte. Vypadá to naprosto skvěle. Myslím si, že opravdu to kouzlo, i když, jak říkáme, vlastně léčící, tak s ním můžete dělat naprosté šílenosti a díky tomu prostě ten byl fakt podle toho jak chcete. Na jednu stranu to může být trošku chaotický, že prostě léčící kouzlo dává tady poškození, může fungovat na smajty, může fungovat na bolty, ale zase když se člověk v tom jako fakt vyhraje, tak si myslím, že udělá něco naprosto jako unikátního, ty buildy v této hře fakt jako jdou a nemusíte se toho bát, není to jako složitý, jo? většina těch kouzel má nádherný vysvětlivky a říkám, máme o tom videa, podívejte se na moje video pro začátečníky, který vám s tím určitě pomůže. Máme tady další noudu Rhaias Chariot, což je kouzlo nebo nouda, která vlastně ty Hillingens přetransformuje do Traversal Skillu. To znamená, že najednou vy budete mít kouzlo, který vlastně dešuje, jo, že vás vlastně posouvá o nějaký kus jako dopředu, je to prostě pohybový kouzlo. Takže opravdu jako zase naprostá šílenost, kdy tady najednou prostě z toho kouzla uděláte kouzlo, který vás vlastně posouvá prostě o takovýhle kousek dopředu. Vidíte, že to je jako klasický charge, který už teďka vlastně Sentinel dokonce má, protože on má třeba shield charge, pokud se nepletu, se kterým může právě takhle chargeovat. Což mi přijde jako naprosto skvělý, že vy díky tomuhle možná budete schopný udělat fakt jako seamless charge build, který prostě bude mít několik chargeů, se kterými budete pořád nonstop jako chargeovat. Což zase, bude to připomínat Diablo 4? Jasně, bude, ale jako já se třeba na tohle to strašně těším a ten Sentinel mi jako připadá čím dál tím wid zajmowy. Co je tady u toho taky potřeba říct, tak většina těchto těch věcí, v těchto těch noudů, taky transformuje třeba ten typ toho poškození. Že najednou už se třeba nejedná o kouzlo, který se skaluje z toho healingu, protože už najednou je to čáč kouzlo, který třeba dává poškození. Takže v tu chvíli už se to třeba může skalovat prostě z něčeho jiného. Proto vždycky na ty kouzla používejte Alt a Control, podívejte se, jaký ty skalovací taky to má to kouzlo a mrkněte si, jestli na to máte to správné vybavení u, u, tý, u toho vašeho equipmentu. Potom se pojďme podívat dál máme tady Seraph's Blade, což ve výsledku je v něco podobného, jak jsme viděli nahoře. Tohle to transformuje ten Healing Hands do útoku na blízko. Ale to už prostě tady není jenom jako šance na to, že spustíte to kouzlo a najednou se prostě vylečíte. Ne, tohle to je prostě už jenom fakt nablízko a týká se to jenom vás. Takže v tu chvíli už to kouzlo jako neaplikujete na ty kamarády. Jo, a co je tady taky důležitý, tak se to právě přetransformuje to spell damage na melee damage a zároveň to tady, jak vidíte, dává fire damage. Takže už to má třeba zase jiný skalovací tagy. Vidíte, že to najednou dává takový plošný prostě útok kolem vás. Vhodný třeba s nějakým palcátem, si myslím, že to bude vypadat úplně moc dobře. a a je to prostě najednou jako klasický poškozovací kouzlo, který zase bude mít třeba nějaký úplně jiný synergie. To kouzlo vás pořád léčí, ale už neléčí prostě ty vaše kamarády, ale zase je mnohem silnější a dává mnohem více poškození. Další ukázka vývojářského šílenství, bych to nazval, je Unbroken Prayer. Kouzlo najednou můžete trans transformovat do takzvaného channeling kouzla, takže už to prostě nezmáčknete a on to vykástí, ale najednou prostě držíte to tlačítko, channelujete to a najednou z toho uděláte prostě paprsek, jo? Takže potom to kouzlo vypadá takhle paprsek, který je prostě jak laser z nějaký vesmírné stanice, dokud prostě to chargeujete a držíte prostě ten channel. Jo, což opět, jako kouzlo, který třeba mě osobně uh, vadí, protože mi to zasekne na místě, jo, ale zase určitě tam na to budou nějaký třeba uh, další dodateční noudy, který to nějakým způsobem vylepší dál a dál. Uh, Konvertují to poškození do do všeho možného, takže najednou tam bude to mít třeba ohnivý poprsek, a víc, co prostě všechno možného tam půjde. Já jsem si klidně jako jistý, že tohle to výváři jsou schopni udělat, že zase další ukázka jako parádní změny. Tak jo, přátelé, s tím se tady pro dnešek rozloučíme. Nás už 19.2. čeká obrovský pečnout, který nám prozradí opravdu neskutečné informace. Měly by tam být všechny právě informace dva dny před spuštěním o nejnovějších aktualizacích, o novinkách a tak dále. Do té doby si uděláme taky rozbor toho streamu, mrkneme se taky na další pečnout, který nám vydají na čtyřku, Tohle to byla trojka, pokud jsem to neřekl na začátku. Všechny předchozí díly už máme i na kanálu, když se můžete mrknout. Společně třeba se druhým dílem, kde jsou vidět nějaký vizuální upgrady pro modely monster, pro modely petů, pro modely brnění a tak dále, a tak dále. Takže určitě mrkněte, protože hra vypadá čím dál tím líp a líp a líp. Takže pokud nechcete přicházet do tyhle ty zajímavé videjka, kde se společně koukáme na Note, kde vám ukazují různý tutoriály, typy a triky pro začátečníky a spoustu dalších a dalších věcí, tak si rozhodně nahoďte odber na tenhle ten kanál, ať vám něco neuteče. To bude pro dnešek všechno. Mějte se skvěle a vidíme se u dalšího videa z Last Epoku. Čau.